Se svými vlastními objevy však nemá štěstí. Vynalezl jsem telefon. Teď tu byl. Museli jste se potkat. Nějaký Graham Bell. Vynalezl jsem kinematograf. Člověče, vy máte ale smůlu. Teď tu byli. 2 bratři z Francie, je to minuta. Neříkejte mi, že tentokrát aspoň něco nevyjde. Pište si. Vynalezl jsem pojistku, žárovku, akumulátor, dynamo a elektroměr. Edison, teď tu byl. Nic jiného nemáte? Tak měl bych, ale nevím. No ukažte to. Co to je? Dvoudílné plavky. Vidíte, aspoň něco. Je Zimmermann, 1 plavky, 2dílné. A příště přijďte dřív,